Tak tyhle holky tady máme jako každodenní návštěvu. Je jich tady velká spousta. Myslím si, že to je ještěrka obecná, která je chráněná a jako ohrožený druh. Jsou strašně krásný. Některý mají zelený bříško nebo boky a to budou asi samečci, tohle budou tady ty celý hnědý, asi budou samičky. Ale jsou nádherný.